Vážená poroto, milí hosté. Jmenuji se Sabina Hlušková a dnes bych vám ráda představila svoji středoškolskou odbornou činnost na téma 2D-4D poměr jako ukazatel prenatálního testosteronu. Mou osobní motivací pro výběr tohoto tématu byl především hluboký zájem o rané biologické procesy, a to konkrétně o hormonální prostředí v děloze. Jak tyto změny v děloze můžou ovlivnit naši pozdější osobnost, naše kognitivní schopnosti anebo například naše profesní zaměření. Dále jsem zkoumala, zda tak jednoduchý a stálý znak, jako je délka našich prstů, může skutečně sloužit jako okno do naší prenatální minulosti a také nést v sobě informaci o naší biologické podstatě. Má práce propojuje oblasti biologie, antropologie a psychologie. Věřím, že vám moje práce ukáže, jak je tento biomaker fascinující. V dnešní prezentaci probereme úvod do tématu, cíle mé práce, souvislosti s biologickým mechanismem a genetickým základem, se kterým souvisejí Hox geny. Něco málo si také řekneme o pravé ruce a maskulinizaci mozku. Probereme historii a techniky měření, které se používaly předtím a které se používají dnes. A probereme také metody měření, které jsem využila ve své práci, a na závěr si to celé shrneme. Cíle práce. Hlavním cílem mé práce bylo kriticky zhodnotit poměr 2D-4D jako spolehlivý biomaker prenatální expozice androgenů a také si ověřit existenci pohlavního dimorfismu na mém vlastním vzorku populace. Pracovala jsem s celkovým vzorkem 101 účastníků, přičemž 69 probandů tvořilo ženskou skupinu a 32 probandů mužskou skupinu. Stanovila jsem si také několik specifických cílů. Za prvé, porovnat přesnost a chybovost 3 různých metod sběru dat, a to konkrétně měření manuálním posuvným měřidlem. A druhou metodou jsem provedla analýzu fotografií pomocí softwaru Fiji a nakonec jsem využila metodu měření pomocí pixelové vzdálenosti ze skenerových snímků v programu GIMP prostřednictvím euklidovského vzorce. Za druhé, statisticky potvrdit, že muži mají skutečně nižší poměr 2D-4D než ženy. A za třetí, propojit naměřená data s psychologickými koreláty, konkrétně s teorií Simona Barona-Cohena o systematizaci a empatizaci. Úvod do tématu. Klíčovým pojmem mé práce je poměr 2D-4D, tedy poměr délky druhého prstu ukazováku a čtvrtého prstu prsteníku. Jde o sexuální dimorfní znak, což znamená, že se liší u mužů a u žen, jak můžeme vidět na obrázku v prezentaci. Muži mají tento poměr v průměru nižší, protože jejich prsteníček je relativně delší než ukazováček, což je dáno vyšší prenatální expozicí testosteronu. Tento poměr slouží jako unikátní a stálý biomaker, který nám dává zpětnou informaci o hormonálním prostředí, kterému byl plod vystaven v kritické fázi nitrodoložního vývoje a přibližně do 14. týdne těhotenství. Pozdější hormonální změny, které probíhají například v pubertě, už délku kostí prstů neovlivní. Jak si můžeme ukázat dále, tento poměr nekoreluje jen s fyzickými rysy, ale i s vývojem mozku, což může mít vliv na naše kognitivní schopnosti, jako je prostorová představivost nebo empatie a dokonce i na volbu profese. Proč nám prenatální hladiny hormonů ukazují zrovna prsty? Odpověď leží v genetice. Vývoj našich prstů a pohlavních orgánů v děloze řídí stejná skupina genů, takzvaných Hox genů, a to konkrétně Hox genů A a Hox genů D. To vysvětluje, proč jsou tyto dvě zdánlivě nesouvisející části těla propojeny. Klíčový je ale vliv hormonů na růst kostí. Bylo prokázáno, že budoucí prsteníček 4D obsahuje mnohem více receptorů pro testosteron než ukazováček 2D. Tady tento jev můžeme také vidět na obrázku. Když plod začne produkovat testosteron, váže na tyto receptory a stimuluje dělení buněk v růstových chrupavkách, což je tzv. Proliferace chondrocytů. Výsledkem je rychlejší růst a také dřívější kostnatění prsteníčku. Druhý prst je naopak pod větším vlivem estrogenů. Výslivný poměr je tedy morfologickým záznamem hormonální rovnováhy v děloze. Testosteron tedy působí jako růstový stimulant. Pokud je plod v kritickém období, které se nachází kolem 9. týdne vývoje, vystaven vyšší hladině testosteronu, prsteníček vyroste do větší délky. Naopak estrogeny růst 4. prstu brzdí. Pravá ruka a maskulinizace mozku. Nyní se dostáváme k nejdůležitější korelaci mé práce. Jak se hormonální expozice v děloze propisuje do struktury našeho mozku? Tento proces označujeme jako neurobiologickou maskulinizaci. Testosteron zásadně mění architekturu vyvíjejícího se mozku.
Na schématu mozku můžeme vidět rozdělení hemisférických funkcí, které je zásadně ovlivněno právě hladinou fetálních androgenů. A klíčová je zde Geschwind-Galaburdova hypotéza. Tato hypotéza postuluje, že vysoká hladina prenatálního testosteronu selektivně modifikuje rychlost maturace neboli zrání jednotlivých kortikálních oblastí. Ráda bych druhou část rozdělila na levou a na pravou hemisféru. Začneme pravou hemisférou. Pravá hemisféra se vyznačuje vysokou expozicí androgenů neboli steroidních hormonů zodpovědných za vývoj a udržování mužských pohlavních znaků. Přičemž vysokou expozici androgenů, kterou u mých probandů indikuje nízký poměr 2D4D, stimuluje rozvoj center v pravé hemisféře. Ta jsou zodpovědná za viziospatiální orientaci, matematickou logiku a to, co profesor Simon Baron-Cohen definuje jako systemizaci. Je to schopnost analyzovat pravidla a struktury systému. To vysvětluje, proč u technických profesí, také v mém vzorku, například u elektrotechniků, nacházíme tak výrazně maskulinní hodnoty, což znamená nízký poměr 2D, 4D. Levá hemisféra. Naopak nižší hladina testosteronu, a to znamená také dominanci estrogenů, ponechávají větší prostor pro rozvoj center v levé hemisféře, spojených s verbální plynulostí a sociální kognicí, tedy empatizací. U mých probandek ze sociálních a zdravotních oborů s vysokým poměrem nad 1,00 vidíme jasnou koleraci a tímto typem kognitivního nastavení. Tělo tedy nebuduje ruku a mozek izolovaně. Jde o synchronizovaný proces řízený stejným hormonálním palivem. Poměr 2D4D je tak v podstatě morfologickým zrcadlem neuroanatomie daného jedince. Historie a techniky měření. Vědci zjistili, že hladina testosteronu a estrogenu ovlivňuje vývoj plodu, ale změřit tyto hodnoty přímo v děloze by bylo moc nebezpečné. Průkopníkem tohoto oboru je Johann T. Manning, který vlastně publikoval v roce 1998 zásadní publikaci a studii o vývoji ruky, na které má vliv vlastně pohlavní hormony. V počátcích výzkumu se spolehalo na analogové a mechanické postupy, mezi které patřilo například přímé měření pravidlem nebo posuvným měřidlem, kde se měřilo vlastně přímo na kůži od nejbližšího ohybového záhybu až ke špičce prstu, nebo třeba rentgenové snímky, které můžeme vidět na obrázku, a používaly se pro ověření, zda délka měkké tkáně neboli kůže odpovídá délce kostí. Moderní metody se přenesly převážně do digitální podoby, což zvyšuje přesnost a umožňuje analýzu velkých dat. Mezi tyto nejrozšířenější metody patří digitální morfometrie, která vlastně počítá pomocí euklidovské vzdálenosti tyto poměry a zaměřuje se hlavně na souřadnice pixelů. Tuto metodu jsem použila také ve svém výzkumu v praktické části. Samotné měření. Měření, které vlastně tvořilo moji praktickou část. Vybrala jsem si k dokázání sexuálního dimorfismu a ke korelaci s kognitivními vlastnostmi, profesním zaměřením a také s osobnostními předpoklady 3 metody měření tohoto poměru. Jak jsem již zmiňovala na začátku, použila jsem metody měření manuálním posuvným měřidlem, druhou metodou jsem provedla analýzu fotografií pomocí softwaru Fiji a nakonec jsem využila metodu měření pomocí pixelového vzdálenosti ze skenerových snímků v programu GIMP prostřednictvím euklidovského vzorce. Nyní si tyto metody jednotlivě představíme a také zhodnotíme. Jako první metodu jsem použila k první metodě jsem použila klasické mechanické měřidlo, které můžeme vidět na obrázku. Měřila jsem délku ukazováku a prsteníku od nejbližšího ohybového záhybu u dlaně až ke špičce prstu, a to celkem u 52 probandů. Tato metoda je sice nejrychlejší a nejjednodušší, ale nese s sebou riziko lidské chyby. Nicméně i při této manuální metodě se potvrdil předpokládaný sexuální dimorfismus. Průměrně poměr u mužů byl 0,96 a u žen 0,99, jak můžeme vidět v tabulce. Rozdíl tedy tvořil 0,029, který je v naprostém souladu s odbornou literaturou, což potvrzuje platnost měření. A zajímavé také je, že variabilita výsledků byla u žen výrazně vyšší než u mužů, což naznačuje složitější interakci hormonů během ženského prenatálního vývoje. Zároveň to ale dokazuje, že ženy jsou více flexibilní napříč profesními obory i povahovými rysy. Tuto metodu doporučuji pro rychlý screening a v terénu, ale také vyžaduje pevnou ruku a velkou trpělivost probanda.
A druhou a také modernější metodou bylo měření s fotografií rukou za pomocí počítačového softwaru Fiji. Fotografie jsem pořizovala na obyčejný mobilní fotoaparát, přičemž fotografie byla na podkladu z milimetrového papíru pro snadnou kalibraci měřítka. Hlavní výhodou této metody je vyšší přesnost a možnost detailní digitální analýzy. Při prvním měření se však objevily extrémní odchylky způsobené chybou v měřítku a dokonce i anatomickou anomálií u jedné probandky, a to chybějící mezičlánkový kloub. Bez digitální analýzy by tato chyba zkreslila směrodatnou odchylku celého souboru. Po opravě a vyřazení outlinerů byly výsledky opět v souladu s literaturou. Průměrný poměr u mužů byl 0,96 a u žen 0,21, také můžeme vidět v tabulce. Tato metoda se ukázala jako velmi validní, ale vyžaduje pečlivou kontrolu vstupních dat a také kalibraci. Pokud bychom chtěli data archivovat a vracet se k nim, Fiji je nepostradatelný. Doporučuji ale investovat do kvalitního stativu pro fotky, aby byla kalibrace vždy 100%. Třetí a metodicky nejvyspělejší metodou v mé práci bylo měření ze skenerových snímků. Namísto běžného měření úseček pravítkem jsem zde využila metodu digitální morfometrie v programu GIMP. Byly naměřeny hodnoty 2D 4D poměru 10 probandů a sloužilo to spíše pro verifikaci dat. Tato metoda se považuje za nejpreciznější způsob, jak zachytit jemné morfologické rozdíly. Proč je ale tato metoda nejlepší? Při běžném focení nebo skenování se málo kdy podaří totiž prsty položit dokonale svisle. A pokud bychom měřili jenom svislou vzdálenost, délka by byla určitě zkreslená. U této metody jsem u každého bodu, špičky i rýhy prstu nevyužívala úsečky, ale odečítala jsem přímo přesné pixelové souřadnice. A délku jsem počítala pomocí euklidovské vzdálenosti, která se počítá podle vzorce. Musíme mít vlastně dané body A a dané B, takže máme dohromady 4 souřadnice. A ten vzorec zní D se rovná odmocnina z x na druhou minus x1, x2 minus x1, to celé na druhou, plus y2 minus y1, to taky celé na druhou. Je to vlastně Pythagorova věta aplikovaná v digitálním prostoru a díky tomu byla eliminovaná chyba vznikla šikmým položením prstů na skener a proto byla zajištěna maximální objektivita výsledků. Výhodou bylo i to, že skenerové snímky jsem invertovala do podoby negativu a upravila kontrast, díky čemuž byly rýhy na prstech vidět a mnohem ostřeji než na běžné fotografii. Tato metoda potvrdila, že i u malého vzorku 10 probandů je trend jasný. Mužský průměr poměru činil 0,94, byl výrazně nižší než ženský průměr 1,029, což opět potvrzuje i hlavní hypotézu pohlavního dimorfismu. Na obrázku můžeme vidět, jak ruce při měření vypadaly. Závěr a shrnutí. Na závěr bych ráda shrnula hlavní poznatky své práce. Za prvé, existence sexuálního dimorfismu v poměru 2D 4D byla jasně potvrzená ve všech 3 použitých metodách měření. Za druhé, naměřené průměrné hodnoty a rozdíl mezi muži a ženami jsou v souladu s uznávanou odbornou literaturou. Za třetí, z metodologického hlediska se jako nejpřesnější ukázala metoda digitální morfometrie ze skenerových snímků s výpočtem za pomocí euklidovského vzorce a díky eliminaci chyb měkkých tkání a úhlu položení ruky je tato metoda považována za nejpreciznější. Za čtvrté, korelace mezi nízkým poměrem a technickým zaměřením a naopak vysokým poměrem a sociálním zaměřením podporují teorie o vlivu prenatálních hormonů za vývoj mozku a naše schopnosti. Je však důležité si uvědomit, že digitální poměr není absolutním předurčením. Extrémní hodnoty u některých jedinců ukazují, že za výsledným poměrem má vliv i genetika a individuální citlivost receptorů, což vytváří pestrou škálu lidských povah a schopností. Jak řekl jeden z nejvýznamnějších řeckých filozofů Aristoteles, ruka je nástrojem nástrojů a zrcadlem, v němž se odráží historie celého našeho těla. Vážení porodci, milí posluchači, moje práce dokazuje, že poměr 2D 4D není jen anatomický detail, ale trvalý záznam našeho biologického startu do života. Jak řekl zásadní německý filozof působící v osvícenství Immanuel Kant, ruka je viditelnou částí mozku. Pokud vás má práce zaujala a chtěli byste detailní nahlédnutí do mých surových dat, Excelových tabulek a také videozáznamových analýz, můžete se podívat prostřednictvím QR kódu v levé části snímku. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že až se dnes podíváte na své vlastní ruce, neuvidíte už jen prsty, ale biologický záznam svého prvního trimestru, který vás provází každým dnem.